Až řeknu tři, jo? Takže pozor. Jedna, dva, tři! Klacek. A jdete pozadu některý tak opatrně, ano? Ještě si to nějak obratě, aby to... Pozor, tak a moc se tvrdnejte, jo? A co nesmí to vylejt, teda, jo? Pozor, tady slalom, jo? Pozor. Tak, tady takhle. Za mnou. Ne, za mnou. Pozor, netvrdej. Budete mokrý. Tady zase za mnou. A teď tady to bude těžký. Tak to bude. Nejdřív. Opatrně, opatrně, ať se nesklouzneš, opatrně, opatrně, a obě dvě nohy do vody, šup, obě dvě nohy. Holky, a chyťte nám tam kapra, jo? A to jsou dvě zlatovlásky teď tam vyskytly. A zpátky. Tak aspoň sem tady a my ti pomůžeme. Pojď, Lavor. Lavor položíme sem. Ne? Už? Čili? Dva, jedna, teď! Mamo, ať se nesmrknete. Lavor, nabírej vodu. To bylo dobrý. A zpátky, abys to položil. Fotí se ne! Jirži, já už naber vodu! Honem, kdo nabere vodu? Rychle, kdo nabere vodu? A kdo bude první ven? Honem, s vodou, s vodou, s vodou! Už to
to mají daleko, Kamčo. To nedo, víš, oni mají... Výborný, ani... krásný, jako rak leze. Stačí, ne? Luky, až nebudeš moc, tak to zastav, jo? Tak řekni dost, ano? Dej to. Ale zatím to je dobrý výkon, teda. Ale holky pozbuzujou. Za kameny musíte. Pozor, bot. Pozor na boty, holky. Vodu na břicho, labor. A šup. Já bych to pak si vyměnil. Víte, jak se studení? To máš pravdu. Dobrá.